Hi, Toníčku. Hi, Toníčku. Tak takhle vyjdeme na ryby. Tady máme psa. Šandu. Tady byl náhodou někde snake. Hi, Danica. Pojď ty, taky Toníčku. A tam už je voda. Tady Vejn už nás předběhnul. Say hi to Iveta. Hej. Někdo nám hapal. Is there any thorns? Máš trn? Nemá, že? Tak pojď. No pojď. Hop. Tak a holky můžou chytat. Au. Mají tady Barbie udice. A tady jsou žížaly. Ještě furt. Minule jsme šli na ryby a žoužala všechny žížaly roztrhala na půlky. Vypadají skoro jak u nás. Tady je zrovna nějaká mrtvá. Akorát jsou takový víc, hele, jak se sebou škube. Takový víc škubavý. Žížaly. No. Já jsem si přinesla pivečko a křesílko. Křesílko, který se dá dát na záda jako baťůžek. Tady udělám posezeníčko. Tak, a budu pozorovat, jak rybaří a pít pivečko. Ještě vám takhle natočím tady ten ledníček. Yes? How did you stick your hands in there? What hands? My hands, so I can wash my hands. Jo, oni si chcou mít ruce, protože jsem prostě ledňák. I don't know. Hold on, okay? I'm gonna finish this video. Tady je takový rybníček. Tam jsou taky pěkný chorože, jsem si chtěla vzít foťák, že je vyfotím a tady s tím krámem to asi nepůjde. No, už přišli na to. Did you wash it? Yeah, not this one. Don't fall in there. Ještě vám chci ukázat, jak to tady jako tak vůbec celku vypadá. Vidíš, tady takhle. Tady jsou taky jako zálivky. Malý. Ale v podstatě je tady právě taková řeka. Říčka. Tady bydlí lidi, tak kolem té řeky mají lodě. Vidíš? Hangár na lodě, tam to pokračuje tím směrem. To bude asi nějaká hrozná kvalita, si myslím. Ale aspoň zhruba. Víte. No. To je asi tak 5 minut se od nás, od baráku. Je Ostrožínky, divé. Ale tady ta zrovna ještě není zralá. Slyšíš datla? No tak kurňa. Ještě za datlí. Už nedatlí. Tady je ostružin. Ještě nejsou zralé. Co je, děvčátka, kuřátka? Ty si nechytáš ryby? Ty taky. Tak jo. Tak to zavřu a natočím zase ještě jedno video. Pak později. Zatím papa.